Krásný den, moje jméno je Roman Hanschl, pracuji jako realitní makléř a zvu vás na prohlídku do třípokojového bytu s garáží, který je právě k pronájmu. Pojďte se podívat. Jestli vás tato nabídka zaujala, tak vůbec na nic nečekejte, zvedněte telefon a zavolejte mi pro bližší informace anebo přímo pro domluvení termínu prohlídky. Těším se na vás.